Takže přejeme všem krásný den. Tam tady zrovna jedu auta. Tam to tady hlučí. Máme 29. listopadu je to tak, nelžu. Sobota. Včera krásně svítilo sluníčko, dneska máme zamračeno a drobně nám mrholí do sněhu, což je paráda. A jdeme s Pepínem naší oblíbenou procházku z Kladna do Berouna. Takže Neboť jsem zase nemohl. Neboť zase Pepíno v náš tradiční termín nemohl. A já to si myslím, že bychom si měli připít. Zde mám ten, jak se jmenuje? No, teď jsem to zapomněl, ty vole. A mám to tak rád. Don Papa. Don Papa. Já jsem tady zase taky vybaven o něco kompaktnější nádobičkou. No to já jsem si vzal taky, když jsem to do ní nalil, tak jsem zjistil, že je tady praspa a vyteklo mi to do kapsy. Takže jsem to musel přelejt do tohohle, tak to mám takhle málo. Tak já mám tu lamu. No tak ty krásný. Takže můžeme to... Takže na zdraví. Takže na zdravíčko. Na start našeho výletu. Dáre. To je dobrý. Hned se lepší půjde, si myslím. Přesně. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jdeme na to.
jediný. A pak na tom dědu oheň teda, si říkal, obásky. No, dobrý. Tak ten Bolt jezdí furt, ne? Společný. Rozumíš? Tak co to tam vytahuješ, dědečku? Chceš Tatranku? Ani ne. Když něco takového bych si dal. Tak já mám ty vole, tak počkej. Don Papa. Tak to bych viděl víc, no. Tady ho máš? Tak na kolikáte jsme kiláků? Počkej, to já ti řeknu úplně přesně. Máme 12,64 km a celkově je to 35. Takže máme před sebou ještě něco lehce přes 20 km. Ale 35 je to až na nádraží do Berouna a to už my dávno víme, že až na nádraží do Berouna nedojdeme. Takže to bude třeba 32. A protože jsme na 12. kilometru, tak to máme ještě 20. Bude tam dlouhá odpočívka ještě. A bude tam několik dlouhých odpočívek a bude to dobrý. Hustý je, že teda máme tmu asi o 5 km dřív, než jsme šli před 3 týdnama. Ale zase na druhou stranu je asi se dřív stmívá. Nebo těžko říct. Ale zase na druhou stranu my jsme si s Pepínem už u Srubů to bylo, když jsme si jako slíbili, že dojdeme do Berouna, děj se co děj. Takže kdyby prostě jeden nemohl, tak ho tam druhý musí odnést. Prostě Přesně tak. tak to je, prostě letos je Beroun jako... Dneska tam dojdeme. Jasná věc. No, A ne- těžko říct, jestli dneska nebo zítra. No, ale dojdeme Ale tam. prostě tam dojdeme dojdeme. tam. Tak to je. Tak jo. Takže mám mluvit, jo. Tak my jsme po 21,68 km dorazili do Nižbora, kam si budeme dát něco dobrého do hospody. A pak nás čeká posledních 12 km do Berouna s asi 400 metrovým převýšením ze Zdejciny nahoru na Děd. Tak nám držte palce, ať se tam dostaneme. A teď si dáme 1 nebo 2 pivečka, takový je plán. Ano. A spolkneme hovězí tkáň. Čau.
že Pepíno tě fotí, aby se... Jo, ze soboty na neděli spala ještě u toho kamaráda v Praze. Tak už to je. V neděli jela domů, ale nedojela domů, dojela do nemocnice, aby jí to zkontrolovali. A tam si ji nechali a poslali domů asi ve středu. Počkej, je tam ten oheň, teď tam není ten oheň, že jo? Lehce, z lehounka Z lehounka si plápala. A ještě vedle tý propambutanové lávy.